Hello there, tady Hercelor Zámehru.cz a vítejte u dnešního videa. Ano, je tady opět Minecraft a ano, jsme na serveru. Dámy a pánové, chtěl bych vás přivítat na serveru HappyCraft. Jo, začal jsem opět spolupracovat s dalším serverem a toto je server HappyCraft. A toto je pozvánkové video, jaké dělám už po několika měsících, pomalu letech. Takže, co je HappyCraft? HappyCraft je klasický, opět ekonomický server, založený na herním stylu SMP a klasickým survivalu. Já jsem na survivalu, jak vidíte, mám tady peníze, joby, je tady 16 lidí momentálně. A já toto natáčím v 8 hodin večer, je sobota. A jo, jak vidíte, je tady hodně dobře. Hodně lidí v chatu, já zapnu klasickou Minecraft muziku. Tak, a co to tady mám? Já jsem se napojil asi před 3 hodinama. A potkal jsem člověka jménem Smažená Krysa, který je momentálně fakt. A já mu tímto děkuju v tomto videu, pokud se na něj podívá. A děkuju mu za tento krásný dům. Event 60k výhra. Nejdu, teďka jsem jen vyhrál. Můžete zde. Aha, ono už to tady není. Nic, prostě jsem vyhrál 60 000 v eventu. A od uživatele Smažená Krysa jsem dostal tuhle nádheru. Je to vila, která se nachází u moře. A já musím říct jednu věc. Já si jenom takhle zapnu minimapu, kterou jsem si zapnul už z důvodu natáčení, abyste viděli tento ten. A mám zaplně nějaký zoom. Tak já si to vypnu. Zoom jedničkovej svejské. Tak a jak můžete vidět? Je tady voda. Jo, je to takhle při oceánu a i rybníčku. A je to krásný místo. Opravdu, Kryse se povedlo najít nádherný místo, kde stavit tehle barák. To jsem si tady teďka udělal já. Mám tady enchanting table. Tady jídelná, kterou já předělám momentálně na sklad, kde potom bude cesta dolů. Jak můžete vidět, jsou tam nějaké jeskyně. Takže se to s ním asi propojím a nějaký podzemní rybník. A právě momentálně probíhá event, to je druhý track, jak jsem řekl, já jsem byl na bludišti, to bylo velmi zábavné. Bylo bohu, chtěl jsem ho natáčet, ale bylo tolik lidí, že tam nebylo skoro nic vidět. Jo, tak se jdem podívat, v jaký té vlastně. Já vám ukážu samozřejmě spawn, ukážu vám, jak to tady vypadá. Mají to hodně hezky udělané, ale ovce. Mají to tady hrozně hezky udělané. A já bych právě chtěl, aby se vás tady sešlo hodně. Jo, pojďme se tady udělat takovou naši opět skupinku lidí, která tady bude hrát. Hele, ten škrtý. By bylo dokonalé v jedné věci. A to, že bychom tady mohli udělat nějaký velký projekt. Já by tady samozřejmě naženu lidi jako Zerix, Lloyd a pokud chcete nějaké další standardní lidi. Tady ty servery a tady se mnou práci a farming se nám level na level 2 a přidalo mi to plus 1 HPčko a plus strangeku. No a podívejte se na to, kdyby prdo, oni tady jsou, teďka jsem o nich chtěl mluvit. Jo, mám tady želvy, super, super. Sugar cane, budu se hodit. Jinak jsou tady warpy, třeba můj oblíbený warp je jedna věc, je účastný obchod. Reálně můžete si za vaše peníze, kterých já momentálně mám 69 000, si můžete nakoupit bloky, můžete si nakoupit orečka, můžete si nakoupit itemy, můžete si nakoupit cokoliv. Tady jsou dropy z mobů, třeba já si můžu koupit sedlo. Jo, koupil jsem sedlo, koupil si name tag. Koupím si kůže, který jsou out of stock. Tohle je zrovna kůže.
Věci na farmu nekoupíme si. Mrkve, vídy nejsou. Mrkve ještě jsou. Berries. Brambory. Koupíme si. Nějaký asi ne. Kazalka je, nejsou v shopu. Slunce je hvězda. What? První otázka, slunce je hvězda. Ametisty, diamanty, out of stock. Netherite scrap, out of stock. Emeraldy, out of stock. 7,500 elytra, out of stock. 22,000 dragené, tu mám já jednu. Out of stock, dračí ojce, 500 000! OK, 4000 za krystal. To jsou ty Vault Emeraldy. Jo, tady jsou speciální předměty, za vouty dostáváte voting pointy, což máte PV, nebo DS, jo. A tady si můžete vzít takhle tokeny, a za tokeny můžete kupovat. A jo, takhle vypadá takový hodně střevěkej, jak můžete vidět takhle na ostrůvku. A já vesnička, což je tady na hoří část spawnu, kde máte obchod s vesničeny. Pro obchodování s vesničeny se využívá HC mince. Mince najdeš uvnitř u prodejce. Což je tady tenhle blbec, ke kterému takhle přijdete. A pokud máte vault klíč, koupíte si teda za to HC mince. A tady za ty HC mince potom kupujete jednotlivé věci. Jo. Takhle přijdu k tomuhle a ten tady má za obyčejné medaily, banery třeba, ale za HC mince už tady máte Charcoal, Snow, Spruce Leaves, různý věci, vánoční polivka, polivka Cookie, vánoční zvaniček, sedlo za 5 medailů. Jsou tady banery, které jsou taky za ty vault krystaly, hlavy, Baby Yoda present. Počkat. Ne. No. Diamantové meč Harpes. Block of Quartz. Sedlo za 6. Jo. No. A vám ukážu, co momentálně tady mám v plánu. Když půjdu sem do Enchant Room a skladiště, tak se tady moment. Tak, po krátkém střihu, který byl opět pro vás sekundový, u mě byl, ty vole, 4hodinový. A já jsem opět na serveru a jsem tady na střeše své vily a momentálně tady provádím úpravy, že tady dávám do háje přírodní část, ty vily, která je krásná, ale podle mě prostě se k tomu nehodí. Prostě to kolem bohatě stačí. Takže tady tuhle část, ta bude zadělaná takhle. Tady je podchod mezi skladištní místností a místností právě s Enchanting Roomem a tak jsem tam udělal schody nahoru. Takový tunel. Tak. Tady se pak dají schody. Hop. Tady můžete vidět momentálně místnosti. A jak jsem říkal, tam se dají schody. A bude to tam provedený. A až sem. To se nad tím bude další místnost, která bude místnost ubytovací, neboli mojí ložnici. To je, která je tam vzadu. Přesunu. Buď sem. A sem, kde si vyčistím ty stromy, co jsou tamhle, vepředu. A budu mít výhled na oceán. A na ostrov vedle, který už není můj, protože jsem hrál kámošovi z Rixovi, kterýho jsem, jak říkal jsem, že jsem přitáhnul lidi. Jo, už jsem sem přitáhl jednoho z člena naší bandy. Což je fajn, protože je vždycky dobré mít komunitu, s kterou hrajete, na serveru, na kterém hrajete,
Co znamená, přitáhne to více lidí. Opět budu rád za tlačítko odběru, tlačítko lajku, jak to vždycky znáte to. Ale co je smutné, že 89% lidí, co sledují můj kanál, nejsou odběratelé, ale můžete to změnit. Stačí vám na to sekunda vašeho času. Já reálně přemýšlím, že tuhle část nahoře, jak jsou tady ty... Sice to jsou azalety, která nejhezčí strom v Minecraftu, než přijdu. Přijdou zatím ty růžovy, které se mi líbí ještě víc. Tak, hele, tady to je hez. Dámy a pánové. Tady bude bazén. Jo. Yeah. Chtěl jsem mít na střeše bazén, tak bude tady. Tak. A... Jak jsem to říkal, že budu rád za každý odběr či podporu. Samozřejmě zde, jak bude pokračovat tady ta série, kde budu stavět, kde budu prostě opravit si svůj dům, stavět nové sídla, nové prostě věci, eventy budu točit. Jo, tahle server mě a já dal jsem se tohle. Neříkám, že za to může pan smažená krysa, který tady momentálně není, protože je večer, jsme tady tři. A já si dám chlapa. A já si dojdu do koupel, do ložnice, kde mám tady schody z kvarcu. To je jenom dvoje, neblbý. Jestli jsem dal tohoto. Nemáme dvoje, máme tady víc. Tu postel stejně budu celou předělávat, budu jí dávat opatro, vejš, tak to ničemu zatím nevadí, prostě. Ta díra. Jo, vidíte, tady to, co jsem teďka dělal. A tady prostě bude hezký, když někdo bude tady na návštěvě a půjde po skleněném mostu. A já ho tady ze spoda krásně uvidím. Tak. Kvarce. Schody. Dvoje krás. Tak. Moje sekerka bude potřeba opravit. Naštěstí je kamera. Protože největší problém v této oblasti je, že tady není opaku. Není vůbec. Ale vůbec skoro žádný. Leto. Pod barákem mám kývku jako prase, obrovskou, dal jsem tam asi hodinu, cípl jsem tam dvakrát, což mě sral, ale jo, 13, 11, já si to opravím, než mě to křupne, jsou tam dobrý enchanty, no, Efi, dvojka, unbreaking, tyhle, to jsou dobrý enchanty, jo, tady jsem si udělal provizorní upravářskou krafnici, místnost, 4 lidi do háje. Přemýšlel jsem, že bych s... jako, co je v aukcích? Je tam v aukcích nějaký nářadí? Ne, není! Je tady tohle skvělý koníkač, tak já se ho jako za litr. To je tady tohle akorát horší, takže já reálně si je můžu spojit vlastně. Tím pádem tam dám ten mendik a bude z toho FI2. Jo, Efe, jo, dobrý, tak já se vrátím. Dobrý, já jsem dobrý nákup, haha. To ještě něco? No, za 30 tisíc, za 110 tisíc, no a starý mač, kolem koupě. A je kamenej, to já nechci, proto já mám železné. A není na to mending, ale tam žádný. Já reálně, tady je tak těžký start, kdybych, krom tady baráku, je tady tak těžký start, že, what, to se mi ještě nestalo, že bych prostě, kolikátej den tady hraju, tady mám dny serveru,
tady jsou dnes server. Ale já tady hraju Minecraftový den asi. Pátý, šestý den a... Staty. Kolik tady mám nahráno? Už jsem tady ušel. Spojujete 10 km plus 7, 17 km. A hraju tady... 4 hodiny. 4 hodiny. A nemám železné věci, železný armor. Což je na první stranu dobrý, je to těžký. A na druhou stranu je to prostě nezvyk. Vy začnete s železným mečem a železným krumpáčem, ale bez armoru. Což je takový vohubu. 26, to nechci riskovat. Jo, i nůžky se bojím používat, jak jsou tady cený ty materiály. Vím, nemám ten silk touch. Ale to ničemu nevadí, protože tady těch věcí mám spousty. Ale hlavně si je můžu koupit. Jo, to bylo moje osvětlení. Fuck. Ha, co tam dáme? Ha. To je bazén. Jo, fuck. Dobrý, takže tady osvětlení nebude. Padá mi to na koberec, epické. Tady je tak bazén v podstatě připraven, krom tohohle. Což asi fakt reálně, kdybych měl železo, tak to spálím, ale já železo nemám. A opravdu se mi nechce vypekat krumpáč. No. Takže, no vidíte těch cylinderů ještě dost. Diamant, jo, mám jeden, epické. Počkej, teď já mám svůj diamond hole. Proč to nedělám tím? No, pojďte. To je rychlý. Vidíme co? F5? F4? A je tam mending? Není, sakra, musím koupit. Čeho, co ani si ani nevyužiju. Nice. Tak ty těch asalkových křoví bude. Jo, já pak udělám normálně alej, jenom z asalek. Zajímá, kde mám to všechno nabral. Ej vole, tohle je fakt na podpal. Ale jako dřeva je z toho dost. Otázka, můžu spálit tušky? Asi ne. Tak. Tady schody. No, a tady, jak jsem říkal, sedá bazén. Až samozřejmě bude železo na kyblíky. Moment. Ha. Kurňa. Co šlo? Já nebudu se kupovat. Já nebudu se získat železo na kyblíky. Jestli tady bude kyblík na vodu. Oni tady jsou nůžky! Za 400, ty vole. A flint and steel!
a kyblik. Koupil jsem 3 kyblíky. Haleluja, haleluja, haleluja. Ty vole, tady má chainy. Autovstok! 16. Ach já. No, dobrý, mám kyblíky. Mám tohle. Což hnedka využiju, protože půjdu podpálit tu posranou. Ty posraný jazdalky. Oni jsou fakt krásný, ale prostě ne. Tohle je hruza. Burn, burn. Tak jo, tak jo. A ano, mám vypnutý animace. Aby to šlo, co? Nejvíc. Play. No, ne. Dnes si už dostal peníze za online čas, proto ti přesně dáme 0. Wow. Ale ten server je na mě hnusný. Což jako nepochopím, když dostanu 0 za to, že to mám dostat pravidelně. A jako já, ale jako už jsem dneska dostal asi 6000 za to, že tady jedu. Co 6000? Vyhrál jsem 60 000. Vydělal jsem si asi několik desítek tisíc toho, jak tady těžím, jak na gor. Jo. V podstatě ten server má pravdu. A jako, jo, ono to jako dává 5 kilo, což jako pěkný. Mimochodem, tohle je nejdelší pozvánka, co jsem kdy dělal jako na Minecraft server. Důvod? Protože se mi tady líbí, sakra. Protože je to tady dobrý. Tady to musím. Nechce, abych chytl tenhle, co je kolem. Jo. Já na chvilku smažu respu. Ona tady. Tady Ignite je vypnutý. Nápad s Flint and Steelem byl dokonalý, ale hráč server řekl nasrat. Úžasný. Ještě na... Já využiju tu hazalky, tak, tak. Dostanu se do vejšky a začnu to drtit z vejšky, tak. Tam je mapa, jak je zasraná s holkama. Oh, už jsme tady jenom dva. Víte kolik, to je pro 11:30, ty vole. Fuck. Jaká to má unbreaking? Zatělám, přesně řečeno dotělám. A ukončím dnešní video, který se mi strašně dobře natáčel, baví mě to prostě. Zase je to zábava pomáhat nějakýmu serveru, mě to vždycky baví. A neříkám to proto, že v podstatě chci, abych tady dostal permise do YouTube. A protože mám tady obrovský plán, jako na každém serveru, protože jsem magor. Prostě, jo, je tady pohoda, je tady klid. Pillager, já tady mám... Hold up. Přišla mi tady návštěva ze Severní Koreji. Ještě součástí mé výbavy? Ano je, doufám, že nedostanu do toho. Tady jsem. Děkuji. Oh, mám Beethoven. Fuck off!
Hallo, bist du ein Pillager? Beethoven, hodně na 30. A jo, tady. Takže jo, já děkuju za sledování dnešního videa a my se uvidíme u další produkce a nezapomeňte, v popisku tohoto videa jsou odkazy na tento server, IP adresa, link na Discord, všechno, jejich Facebook, jejich webovky. Takže jo, já děkuju a nezapomeňte se za náma stavit. Viděli jste video od kanálu Dámehry.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či lajku. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či navštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.